2,5 tisíce korun, tak to se nám to přiostřuje. Tak se nám to lehce přiostřuje. 2,5 tisíce korun pro pána v bílé košili. 2,5 tisíce, 3 tisíce vidím. Pán z další bílé košili čisté, výborně. 3 tisíce korun, pánové. 3,5 tisíce korun. Za tepláky s krásnou našivkou. 3,5 tisíce vážně? Já ji miluju prostě. Miluje tady každý ty tepláky. Každý, kdo zná Jirku, tak zná tady ty tepláky. Jinak se nedokáže představit. 3,5 si říkal, jo? 3,5 tisíce korun. 4. Máme 4 tisíce korun za tepláky, které jsou asi 10 let starý. 6krát přešitý. 5 let, ale jsou krásné. Takže 4 tisíce korun jsme říkali, 4 tisíce korun. 4 tisíce korun po první, po druhý. 4 prodáno, tady pánové bílé košile. Jo! Velký potlesk, super!